Dobrý den, vítám všechny. Ještě minutku počkáme na ostatní, až se přihlásí a za minutku začínáme. Dobrý den, já jsem teď asi nemluvil, takže možná neslyšíte, jenom tady reaguju na Anu Kutkovou. Tak já myslím, že musíme čekat, tak já už rovnou začnu. Perfektní, super, super. Tak jo, tak já vás vítám, mé jméno je Tomáš Formánek, jsem z Inventora a dneska vlastně, co máme za úkol vlastně projít na tomhle webináři, jak řídit efektivně zásoby, jak malý a střední podniky a e-commerce obecně, jako e-shopy, mohou rychleji vydělat, nepřicházet od zákazníky, jak to dělat tak, aby vás to nestálo spoustu času. Takže já vám ukážu všechny tyhle ty věci naživo, budu ukazovat reální příklady v reální aplikaci, budeme si o tom jako moc povídat, pak tam mám ještě nějaký speciality, které se týkají právě ShopTetu, takže přímo pro ShopTet jsme vyvinuli ještě spousta jako zajímavých nastavení a spousta věcí, které tak trochu jako rozšiřují tuhletu funkčnost. Pak mám pro vás i připravený nějaký jako reálný biznisový příklady, abyste viděli, jak potom třeba takovýhle jako efektivní řízení a efektivní predikce poptávky fungují v praxi. Asi budete mít určitě nějaký dotaz, jak to funguje s koronou, nebo co korona, jestli nějakým způsobem jako nevykolila takovýhle jako algoritmy, tak já vám ukážu i nějaký covidový situace, jak to tenhle ten algoritmus, který vlastně dokáže predikovat budoucí poptávku, ustál. Takže se do toho pustíme. Tak a já to rovnou začnu ukazovat v naší aplikaci, tak ať to vidíte jako na reálných příkladech, abyste si to nemuseli jen tak představovat. Tak my standardně vlastně máme vlastně jako doplněk na ShopTetím vlastně jako marketplaceu, který si můžete zdarma nainstalovat. Ono to jako udělá jednoduchou věc, že to vlastně propojí naší aplikaci se ShopTetem, vytáhne z toho všechny ty důležité informace, které pak umožňují té aplikaci vlastně předpovídat jednotlivé produkty, reagovat nějakým způsobem na promoční akce, což vám tady začnu ukazovat. Stáhne se to aktuální stav skladu, stáhne se to napojení na dodavatele a celou řadu dalších jako důležitých věcí, které ovlivňují samozřejmě to efektivní řízení zásob. A já vám teď začnu ukazovat už ty reální vlastně jako věci. To znamená, že to, co ten systém, a trochu to berte jako obecně, jo, protože to jsou jako spoustu věcí, co budu ukazovat, jsou i tipy pro to, jak to můžete dělat i bez toho vlastně jako doplňku. Takže budu ukazovat i nějaké věci, jak vlastně tohleto dělat efektivně a jak si pomoci rychle, nějaký tipy na to, abyste ušetřili, abyste ty věci mohli mít víc pod kontrolou. Tak. Takže to, co vlastně jako je určitě důležitý, že vlastně jako ta aplikace podporuje samozřejmě celou řadu všech možných jako nastavení distribuční sítě. Jestli máte víc centrální skladů nebo různý sklady, máte třeba víc prodejen a díky ShopTetu vlastně potom máte i pokladní systém od nich a tím řídíte vlastně jako prodejen na těch finálních místech, na těch prodejnách, tak vlastně jako inventor se to vytáhne z vašich dat. A důležitý je, že vlastně jako dokáže potom predikovat tu poptávku na těch finálních místech, to znamená, že pro centrální sklad za celé třeba všechny jako prodejny, anebo jenom na tu prodejnu, kde můžete v podstatě jako tím si tak trochu jako začít řídit tu poptávku a ty zásoby na konkrétních prodejnách. A máme jako i klienty vlastně na ShopTetu, který tam mají jako víc tady těch skladů, mají velký obchod, mají malý obchod, mají prostě jako různě vlastně rozdělené ty prodejní kanály. Tak. Druhá část, kterou si bereme určitě a tím trochu zrcadlíme jako váš e-shop, protože tohle je hrozně jako důležitý moment,
a bereme si v podstatě celý vaše prodejní kategorie. Je to vlastně něco, co funguje jako rozcestník pro vaše zákazníky a podle kterého se vlastně ve vašem e-shopu orientujou a mnohdy to vede jako nějaký jako rychlý návod, jak rychle najít nějaký jako specifický produkt, tak vlastně chodí přes tyhle kategorie. A ty kategorie zároveň taky svazují dohromady nějaký podobné produkty a ten náš systém vlastně predikuje jak na úrovni kategorií, tak i na rovni jednotlivých produktů, který prodáváte těm finálním zákazníkům. Proč je to důležitý? Protože on furt jako hledá, který ten mechanismus je lepší, je přesnější a zároveň, když potom zalistujete třeba nový sortiment, úplně nový položky, o kterých nevíte vůbec nic, v životě jste neprodali, prostě dáte jenom do nějaký kategorie a tím je zalistujete do ShopTetu a tím je začnete nabízet svým zákazníkům, tak ten náš software vlastně dělá tu věc, že on si načte tu kategorii, kam patří ty nové položky, zjišťuje, vlastně ví všechno už jako z té historické analýzy, jak ta kategorie funguje, jestli je sezónní, jestli roste, jestli nenabíhá náhodou teď na sezónu a přečte si všechny ty předchůdce, které už byly zalistované v té kategorii a tím se vlastně naučí, jak ty položky u vás úplně konkrétně jako ve vašem případu nabíhají na trh. Jo? Takže díky tomuhle vlastně můžete být o krok rychlejší a vlastně efektivnější v tom, jak vlastně naskladnit správně ten nový sortiment. Tak a poslední úroveň jsou ty produkty, takže teď sice ukazuju demo verzi, ale představte si, jako kdybyste koukali na vaše vlastní položky. Vyberu schválně, protože už je konec týdne a čeká nás víkend, tak já tady vyberu bílý víno. A tím pádem jsem se dostal jako na úrovni jedné položky a já vám teď na tomhle grafu tady vysvětlím vlastně, jak ten systém funguje a co umožňuje. Tak natáhneme si historii vašich objednávek. To znamená, že úplně jako reálně přes vlastní stavy objednávek si natáhneme všechny objednávky, které jsou ve stavu, který se dá považovat za prodej. A ještě předtím, než začneme vlastně predikovat ty budoucí prodeje, tak uděláme pár takových cvičení, které jsou automatický, dělá to vlastně ten stroj jako za vás, nemusíte nikam vstupovat ručně. A to je, že si přečte celou tu historii prodejů, a automaticky identifikuje všechny extrémní prodeje směrem nahoru. Veškerý prodeje, který nějakým způsobem znamenají nějaký jako outlier, který se pravděpodobně už jako nebude nikdy jako vyskytovat, je to prostě tak nahodilá jako jedna konkrétní transakce, že si to počistí, aby nepočítal blbosti. Druhá věc je strašně důležitá, takže si projde celou vaši historii a sám si identifikuje, kdy jste měli stockout. To znamená, stockout je takový ten standardní výpadek zásob na skladě, že vám došly zásoby a nemohli jste po nějakou dobu prodávat svým zákazníkům. A je to hrozně důležitý moment a v e-commerce tohle to znamená prakticky to, že váš zákazník se otočí na místě a odchází buď ke konkurenci, nebo to dohledává někde jinde. A vy v tu chvíli ho ztrácíte. A to je strašně důležitý moment, protože nám jako z těch dat vychází, že průměrný e-shop vlastně v podstatě má 89% dostupnost svých produktů. To znamená, že když to jako převedu obráceně, tak o 11% tržeb přichází díky tomu, že nemá správný sortiment, nemá správný produkty a má prostě výpadky na skladu. A přijde mi to, že to je zrovna v dnešní době jako hrozně velká škoda, protože díky tomu vlastně přicházíte o docela podstatnou část vašich tržeb. Kdybyste je bývali měli, tak jako rychleji rostou vaše prodeje a je to v podstatě jako takový jako zbytečný plýtvání. To znamená, že to je ta věc, kterou on jako dokáže najít, identifikovat, vyčíslit, o kolik jste přišli a vlastně tu vaši historii prodejů si narovná od tyhle čísla, aby s tím dopředu už jako nepočítal, aby neměl něco, jako co už je zasažený těma výpadkama, těma stokoutama. A pak samozřejmě umí ještě důležitou věc pro vás a pro řadu z vás to bude zajímavý, že tam je automatická identifikace sezónnosti, jakákoliv. Jestli to je striktní, jako je třeba, já nevím, velikonoční vajíček na Velikonoce, nebo nějaký jako čokolády na Valentína, který se jmenuje Valentín, anebo jsou jako přímo pro tohle, anebo je to třeba pivo v létě, nebo jakýkoliv drinky v létě, kde je ta silná sezóna a další prostě po mnoho měsíců, nebo to jsou zimní pneumatiky, podzim, zima, nebo cokoliv jiného, tak si přečte a vlastně s tím bude počítat. To znamená, že v tomto případě zrovna na to bílý víno koukáme, tak tady vidíte jako silný píky v historii a ty silný píky on s tím dál bude počítat. Pokud ta položka poroste, tak bude jako dál počítat s nějakým trendem. A když si tuhletu část vlastně v podstatě připraví, tyhle ty všechny jako data si připraví, tak teprve potom na to nahrne asi 104 matematických metod. Já vás nebudu otravovat, je to prostě úplně od naivních, jako je třeba, možná si pamatujete ze školy, klouzavý průměr, regrese a všechny tyhle ty jako starý, desítky let starý jako metody. A samozřejmě žijeme v době, kdy umělá inteligence
je samozřejmě za komínem a je dobře dostupná, ale my už máme v podstatě spoustu let, takže tam je strojové učení, umělá inteligence, neuronové sítě, jakkoliv to nazvem, tak prostě je tam nějaká část, která se chová tak, že čte vaše a učí se na vašich datech a pokud má dost dat, tak je jako přesná. Ale nám je to jedno, my prostě jako těch možností máme, jak jsem říkal, přes stovku a vždycky vybíráme metodu, která je nejpřesnější na reálných datech pro každou tu položku. To znamená, že se snažíme číst každou tu položku jako specificky a tam odhadnout ty budoucí prodeje. Ta metoda, která vyhrává, tak samozřejmě predikuje následujících 24 měsíců, takže tady potom ta modrá křivka vidíte dopředu, že vám můžeme říct jako měsíc po měsíci, co prodáte, a samozřejmě ten algoritmus na pozadí počítá i týden po týdnu, i den po dní. To znamená, že jako v nejmenším možném detailu vám můžeme říct, co prodáte zítra na konkrétní položce, a co pozítří, a co v pondělí, a co když tam bude promo akce a tak dále. Tak. A pak samozřejmě platí to, že teď jsme na bílém vínu za celou firmu, ale pak můžu skočit třeba na jednu konkrétní prodejnu. A tím se mi ten graf malinko změní, jo, tady mi klesne a teď vlastně vidím jako prodej za jednu prodejnu a zase k tomu nějakou adekvátní predikci. Tak a když se vrátím úplně zpátky na celou firmu, tak vidím vlastně, jako díky tomu se můžu podívat i do budoucna jako na prodeje v kusech, to znamená, jako logisticky by mělo zajímat vlastně, jaký objem budu jako točit jako přes sklad. A třeba díky tomu, že tady uvidím nějaký velký pík a vidím tady, že mi to roste a třeba už teď jako s proměnutím jako padám na pusu jako ve skladu, který mám plný a skladníci vlastně už nestíhají, nebo já nestíhám, to je jedno, jako kdo to má na starosti tyhle ty expedice a už tam nevejdu teď, tak tady mám jako velkou šanci, že za následujících třeba 8 měsíců už to bude velký problém a mám vlastně 8 měsíců na to se na to připravit. Vím, že budu potřebovat třeba zhruba o 10% jako víc kapacity, můžu si ji najmout a nemusím to řešit na poslední chvíli a můžu to řešit tak, že vlastně najdu toho nejlevnějšího providera a tím to vyřešit. Ten systém to umožňuje taky ukazovat množství, pardon, v korunách, takže vlastně jako v tržbách budoucích. Takže tady dokonce vidíte i nějaké jako úplně první verzi nějakého finančního plánu, s kterým můžete počítat a můžete vlastně jako se na ně docela dobře spolehnout, že ty modely jsou relativně přesný a tady vám říká vlastně jako vaše budoucí plánované vlastně tržby od zákazníků. Tak a teď tady už začnu říkat nějaké jako reální typy. Jo. Tady systém díky tomu, že vlastně zná třeba ty sezónní položky, dokáže identifikovat, tak vám ty položky tady taky ukáže v tomto jednoduchém seznamu. A ten reálný use case tohohle seznamu, aspoň jako tak to vidíme u našich zákazníků, kteří s tím pracují, tak oni si dokonce tohle zakomponovali už do toho, že vlastně jako ve chvíli, kdy nabíhá nějaký sortiment, nebo kdy se jako blíží nějaká sezónní špička, kde tam bude nějaký standardní náběh, tak oni o trochu dřív si to dají na homepage a začnou s tím vlastně jako dobře pracovat. To znamená, že pak máte velkou šanci, že když se blíží nějaká standardní jako zvýšená poptávka díky tomu, že se blíží to období, kdy ty prodeje jsou silný, tak vy jako trochu překvapíte toho zákazníka, který přijde k vám na web a rovnou na homepage uvidí jako připravené položky, který by stejně asi nakoupil, anebo prostě ho má jako z velký většiny jako zájem, právě protože začala ta sezóna. To znamená, že máme jako super jako feedback od zákazníků, který vlastně tohleto jako stmelili s tím webem a dokážou jako trochu rychleji dechat a trochu rychleji než konkurence vlastně tohleto jako vystaví a tak trochu jako urvou tý konkurenci ty prodeje díky tomu, že to je na správném místě ve správný čas. Tak, to byla vlastně ta první část, to znamená, kouká to do budoucnosti. V podstatě každý den se to připojí zpátky na váš shop, tam si to čerství data zkusí najít vlastně jako nějakou novou reakci a já tady ještě ukážu, jak jsem jako slíbil, tak budu ukazovat i nějaký reální biznesový příklady. Tak já vám tady ukážu něco z praxe, tak právě si tady můžeme ukázat i nějaký, jak to vlastně funguje i v době korony anebo jako různých vln. Jo, tak tady je zrovna jako, já nebudu říkat ty jména, protože samozřejmě to by se nemělo, ale ty průběhy jsou jasný. Tady je někdo, kdo prostě založil na konci roku 2018 shop, začal pomalinku organicky růst, začal prodávat nějaké jako první stovky jako kusů a pak vlastně korona, tenhle ten shop odstartovala v podstatě jako na nějaký 14-násobek a tady je důležitý, že ten systém to jako zachytí, počítá s tím a teď je vlastně ta aktuální situace, teď se nacházíme v tom měsíci, nebo tohle by bylo jako minulý měsíc, tak vlastně ten systém dokáže jednu věc a to je, že když už ta korona pominula, tak zrovna u tohohle shopu, ne u všech tohoto jako nastává, tak se to vrací do nějakého normálu a když si všimnete, tak kdybych si propojil tyhle ty předchozí, jako předkoronový vlastně jako nějaký prodeje s tím, co se děje teď, tak mezi nimi je jako korelace hodně jasná. Jo? Je tam jako trend, který se dá propojit
a ten systém vlastně jako na to reaguje, takže místo, takže dokáže vyčistit tyhle ty prodeje a dokáže na to dobře reagovat. Tady třeba ukážu příklad té položky, která byla ve stockoutu, jo, takže když se podíváte, tak tady máte, tohle jsou prodeje v kusech, takže teď už jsme nebudou v nějaký položky, která se prodává pár kusů měsíčně. Tady je výpadek v těch zásobách a jsou tam ty nulový prodeje, on to odhalí, identifikuje a vlastně v té budoucí predikci s touhletou nulou po dobu 3 měsíců nebo tady ještě nějaký jeden stockout, tak vlastně nepočítá, protože ví, že to bylo na základě toho, že tam nebyly zásoby. Jo? Ne, na základě toho, že zásoby byly, ale zákazník nepřišel. Takže tímhle tím vlastně jako dokáže potom eliminovat ty jako historické výpadky zásob. Nebo tady můžeme jít dál, tady je zase nějaký shop, který byl dlouhý, už je to od roku 2015, organicky rostl, korona ho vystřelila a ten systém jako na to dobře reaguje a dobře odpovídá, že vlastně jako tohle budou ty nový prodeje, který očekává. Tady je zase shop, který má obrovskou jako sezónnost. Když se podíváte, tak to jsou víceméně nějaké jako vánoční měsíce, které jsou vždycky silný. Korona je specifická, tohle se děje hodně často, nebo jako tohle bylo v koroně často, že nějaká standardní sezóna a ten standardní průběh, který byl silnější a byl tak jako takový rozložený v čase, tak tohle byl úplně extrém a ten systém jako na to může nějakým způsobem reagovat, nebo tady nějaká další sezóna, která je, jak jsem říkal, silná. Tady je pak třeba reakce na to, že když došlo k tomu jako obrovskému píku, tak on s tím jako nemusí počítat. Nebo tady jsou nějaký příklady položek nebo jako shopů, který narostly za posledních pár měsíců a ten systém na to správně reaguje, nebo zase silná sezónnost. A dokonce to jako bez problému vám to jako zachytí nějaký poklesy, takže samozřejmě na tyhle všechny věci je to připravený. Tak teď se posuneme k druhé části, kterou nazýváme vítězové poražení, která strašně dobře funguje v praxi, protože to je, vy si vyberete v podstatě jako jedno kritérium, podle kterého chcete rozdělit vaše portfolio, nejčastěji to je zisk, můžete si vybrat tržby, nebo četnost prodejů, která za mě třeba osobně jako je strašně fajn kritérium, protože tím jste nejblíž zákazníkovi, že položky, které se prodávají nejčastěji, tak pak máte nahoře a máte jako v podstatě stejný fokus jako váš zákazník. A systém vlastně rozdělí celé vaše portfolio do 3 skupin. Do vítězů, kterých je většinou strašně málo, ale mají obrovský přínosy do ziskovosti, třeba 80% zisku, skoro 75% v tržbách. A je to něco, co vás jako živí. Je to vlastně, to jsou ty dojné krávy, to jsou ty hvězdy, které máte v portfoliu, ty šampioni, který systém vlastně jako potom dělá tu věc, že optimalizuje dostupnost na co nejvyšší možnou, aby vám úplně eliminoval stockouty, aby vám vlastně jako, aby umožnil vašim zákazníkům u vás utratit maximum peněz. Takže takhle to vlastně jednoduše funguje. Tak, tady si to můžete zobrazit potom, takže uvidíte, které ty položky jsou ty důležitý. A teď vám zase dám nějaký úplně praktický trik, který naši zákazníci používají. A to je to, že pokud používáte třeba PPCčka, nebo na to máte agenturu, nebo to děláte in-house, to je jedno, tak hrozně dobře funguje a strašně rychle se vám vrátí, pokud ty PPCčka rozdělíte podle toho poměru. Protože tím, že jste si řekli kritérium, který je pro vás důležitý, systém vám napočítá, jak jednotlivé položky na tom jsou, z hlediska celku. A když vlastně jako ty PPCčka budete optimalizovat přesně podle tohohle poměru, tak v podstatě se vám to strašně rychle vrátí a máme jako skvělý feedback od zákazníků, který to vyzkoušeli, že vlastně ty PPCčka mají daleko větší výkonnost a rychle se vám vrátí vlastně ten výkon. To znamená, že ty položky, které vlastně jako se vám dobře prodávají, tak se budou prodávat ještě líp právě proto, že mají tu možnost a vlastně jako dobře nasměrujete ten jako PPC kanál, aby vám fungoval. To je jedna věc, která funguje skvěle. Pak je druhá věc, která nefunguje úplně jako pro každýho a úplně automaticky, takže jenom jako říkám jako spíš návod, jak se to dělá. A to je, že tyhle ty první položky ve vašem případě, když se na to podíváte, tak většinou bývají ne tak cenově citlivý. A cenová citlivost znamená, že váš zákazník nakupuje zejména podle ceny. To znamená, že jde po třeba nejlevnější ceně, takže jako může využít nějaký srovnávač a tam si najít tu nejnižší cenu. A když vy zrovna máte tu nejnižší cenu, tak nakupuje u vás. Ale často to bývá tak, že tyhle ty dobře prodejní položky jsou ne úplně cenově citlivý, takže funguje jedna finta a to je, že tady můžete lehce zvýšit cenu. Váš zákazník nebo vaši zákazníci koupí stejný počet kusů, ale akorát za větší tržby a za větší marže. Jo? Takže někdy funguje i takováhle jako jednoduchá finta. Tady máte rovnou jako seznam, můžete to projít. Vy znáte vaše portfolio, tak jako subjektivně můžete ohodnotit, jako který ty položky to jsou a který by se vyplatilo od třeba 4 korunky zvednout, na, aby tam byla jako baťová cena nebo něco podobného. Ale jenom říkám, jako dobře to funguje
všechno si můžete exportovat do Excelu a tam si s tím pracovat. Tak, takže to byly Vítězové. Držáci, super skupina, ta vlastně jako tvoří long tail nebo takový to křoví vašeho portfolia. Díky tomu máte jako určitě spoustu SEO návštěvnosti. Je to takový ten long tail, který jako vlastně vyzobává ty specifické potřeby zákazníků. Je to většinou strašně početná skupina. Ještě je fajn, protože se prodává, má třeba 20% jako vliv na ziskovost, ale už to většinou bývá jako nahodilý sporadický prodeje a pro tyhle položky ten systém daleko víc balancuje jako dobrou dostupnost, takže optimální zásoby a zároveň to, aby vám nespůsobil skladový ležáky. Jo, takže mrtvý zásoby. A to se dostává k té poslední části a tady jsou poražení a to jsou položky, které váš zákazník nenakupuje a pokud tam máte nějaký vázaný kapitál, tak je dobrý se toho zbavit. Jo, protože to jsou mrtvý zásoby, které vám jenom jako žerou peníze, nic nevydělávají, ztrácejí hodnotu, padá na ně prach a vlastně jako jsou zbyteční. Co tady funguje, jak jsou samozřejmě, jako můžete pracovat s cenou, můžete to dát do nějakého balíčku s něčím, co se prodává, levní položky můžete dát jako dárek, můžete vyjednávat s dodavatelem nějaký zpětný odkup nebo nějaký vrácení za nějaké třeba výhodných podmínek, nebo to můžete poslat na Aukro, a nebo to můžete poslat na overstock.com, který funguje celosvětově a má docela pěkný úspěch jako v tom, že vždycky jako dohledá po celém světě nějakého zákazníka, který to koupí od vás, ale nicméně jako dobrý doporučení se toho zbavit a vlastně nechat to místo pro nějaký nový sortiment, který můžete prodávat a který dneska třeba na to nemusíte mít místo ve skladu. Takže to byla samotná segmentace a to třetí, ta poslední část, já začnu tady možná skočit na chvilku do té strategie. My ze Shortetu získáváme samozřejmě informaci i o vašich dodavatelích, takže tady pak budou v těch řádcích jako vaši dodavatelé, který můžou být úplně z celého světa, je to jako celkem jedno. A tady buď to jako přečteme z vašich dat, anebo tady si pak můžete nastavit dodací lhuty, to znamená, za jak dlouho vlastně ten dodavatel, když mu dneska pošlu objednávku, za jak dlouho mi to dodá. Takže tady klidně dneska je spousta sortimentů, který dneska jako strašně naráží na to, že není kov, jo, nejsou kovy, nejsou polovodiče a prodlužuje se výroba, prodlužuje se dodací lhuta, takže mnohdy tady můžete mít klidně u Asiatů 120, 130, 150 dní. Máme zákazníka úplně s extrémním sortimentem, kol, který tady, jestli se nepletu, tak má asi už 360 dní, to znamená, že rok čeká vlastně na to, než mu to ten dodavatel z Číny vyrobí a přiveze. A touhletou periodou objednávání tomu systému říkáte, jak často chcete objednávat. To znamená asi jednou za měsíc, jednou za týden, jednou za tři týdny a on vás vlastně bude poslouchat a tím vlastně jako stanovíte tu strategii. Tak a pak tady v tom posledním objednávání systém vlastně jako to, co dělá, tak díky tomu, že zná ten forecast, zná aktuální zásoby ze Shoptetu, zná vazby na dodavatele, tak v podstatě hlídá každou tu položku a poté, pokud je potřeba, tak pro každou položku, která je potřeba objednat, tak najde optimální datum, kdy potřebujete objednat podle toho lead timeu, podle toho dodací lhuty, vybere toho dodavatele, který tam je přirozený a řekne vám optimální množství, který byste měli koupit, který ve chvíli, kdy přijde, tak vlastně jako pokryje tu periodu objednávání, třeba klidně jako následujících 14 dnů toho prodeje, v takové dostupnosti, abyste v podstatě maximalizovali ten váš efekt a ten ekonomický vlastně zisk. Takže to jsou pak jako věci, které on vlastně vám řekne pro jednotlivé dodavatele v čase, co máte objednat, kouká od teďka na 24 měsíců dopředu, takže vám klidně můžeme poslat i nějaký další výhledy toho, co budete jako kdy nakupovat. Můžete to využít třeba pro vyjednávání s dodavatelem, můžete mu dát nějaký jako dlouhodobý plán, nějakou rámcovou dohodu, abyste měli jako lépe vykrytý objednávky, což je taky jeden z důvodů, že vlastně jako dneska dochází k výpadkům kvůli tomu, že dodavatel nebyl připravený, nepočítal s tím a prostě nestihnul, sám jako si vyprodal zásoby a prostě pro vás už mít nebude a díky tomu vy máte snížený prodeje. Takže na to myslete, je to hrozně důležitý a je dost důležitý koukat nejenom jako na tu první objednávku, kterou vytvořím, ale klidně na měsíc dopředu, na tři měsíce. A v dnešní době to skoro vypadá, že tyhle ty jako delší výhledy, ty spekulace se hrozně vyplatí právě, protože asi víte, jak je na tom Čína, víte, že kontejnery stojí zhruba pětkrát tolik, co stávaly před rokem. Je to kvůli tomu, že se část z nich sešortovala, Amerika později vrací a Čína prostě není schopná jako dostat těm kapacitám, který ten svět chce. Ale funguje to vlastně i tady jako v Evropě, že není tak úplně jako jednoduchý už dovážet to, co se jako dřív běžně dováželo. Takže tady ten systém vlastně, jako když budu takhle scrollovat níž a níž,
tak vám ukazuje výhledy klidně jako na příští týden, za 14 dní, na konci měsíce a tak dále. A nebo pak můžu jít a prostě si vybrat konkrétního dodavatele a systém mi rovnou řekne, že mám obět na tyhle 4 položky v tomhle množství, v téhle ceně, můžu to vyexportovat do Excelu a poslat to dodavateli. A nebo jsme připravili funkčnost, která je úplně nová, já vám to tady ukážu, a to jsou objednávky na cestě, to znamená, že vy si pak můžete vybrat konkrétního dodavatele, zaškrtat si vlastně, co objednáváte, můžete si seditovat to množství na něco, co vám jako bude připadat jako lepší než ten návrh, a pak si vytvoříte vlastně objednávku na cestě a ten systém ji vlastně bude do té doby, než přijde, evidovat, už s tím bude počítat, že je na cestě a nebude vám jako furt dokola vlastně objednávat to samý. Takže to je třeba jako nějaká důležitá věc, kterou jsme tam přidali, protože máme hrozně rádi ShopTet a líbí se nám vlastně ten ekosystém, takže jsme jako přímo pro tyhle účely vlastně vytvořili tuhle evidenci. A pak tady mám ještě 2 nastavení, které jsou specifické pro ShopTet, které třeba vám jako pomůžou i v tom, jak o tom přemýšlet, že si pak můžete vzít standardní vlastně jako 2 stavy, který ShopTet má, a to je dostupnost a viditelnost produktu, která vždycky má jako svý nějaký buď systémový stavy, anebo nějaký vaše nastavený. A vy přesně tomu systému pak můžete říct, co chcete objednávat, co nechcete objednávat a co vůbec nechcete, aby do toho systému šlo. Takže tím si jako strašně vyčistíte vlastně ty jednotlivé návrhy. A to poslední je, že asi spousta z vás potom využívá nějaký vlastní stavy objednávky a vy tomu systému můžete vlastně jako říct, který jsou považovaný za prodej, a můžou to být i stavy právě, který už třeba připravujete objednávku a tím to můžete považovat za prodej, jo, i když to není jako ten finální stav, že už to je vyřízený a zaplacený a převzatý zákazníkem, ale o trochu dřív vlastně jako dáte systému vědět, jako co už považujete za prodej, a on o to dřív bude reagovat a o to rychleji třeba můžete mít jako nějaký nový zásoby na skladě. Takže všechny tyhle ty věci jsou vlastně proto, aby e-commerce, která jako teď dostala vlastně tu kartu toho, jakože, že roste obrovským způsobem a dostala vlastně jako ten fokus od zákazníků, tak abyste mohli být vlastně efektivní, protože tohle je hrozně důležitá věc a stejně důležitá jako všechny ostatní, jo? To jako nechci nějak vyvěšovat na to ostatní, je jasný, dobře prodávat, dobře nastavit ceny, dobře optimalizovat web, hrát si s tou nabídkou, mít vlastně správný produkty, kvalitní, ale úplně stejně důležitý je vlastně mít ten sklad takovej, aby ten zákazník si vždycky mohl vybrat, aby neodcházel pryč, abyste jako nepřicházeli o 11% tržeb jenom díky tomu, že nemáte. A je to hrozná škoda, protože ty systémy jako dneska vám tohleto jako dokážou dát. A to je možná jedna z posledních věcí, který se ještě dotknu. A chtěl jsem mi jako tady ukázat i vizuálně. Protože my, když máme vaše data, vaše ty ShopTetí data, které jsou hrozně jako důležitý, tak my potom dokážeme z vašich dat ještě spočítat tu reálnou dostupnost. Takže my říkáme, že 89% má průměrný e-shop, takže pak si dokonce ještě můžete říct, jestli na tom jste jako líp než průměrný e-shop, anebo třeba hůř. Takže vám jako na vašich datech tadyhle nahoře v aplikaci se objeví taková zlatá cihlička. Pokud se vám neobjeví, tak jako nemáme pro vás jako žádný přínos a nebyli jsme schopni vlastně najít jako jedinou možnost, jak vám vydělat víc. Pokud se tam objeví, tak máte štěstí a my vám řekneme, jaká je vaše aktuální dostupnost, takže tady to 91,35%, v tomhle případě strašně jako přesné číslo, tak znamená právě jako kolik té poptávky vašich zákazníků jste schopni z vašeho skladu, z vašich jako zásob uspokojit. Jo? To znamená, jako reálně přicházíte o nějakých 8,5% nebo 8,5% a kousek jako procent. Systém to vlastně na vašich reálných tržbách, na vaší každý položce, protože ví, kolik stojí, kolik je prodejní cena, kolik toho prodáváte, ví, o kolik přijdete díky tomuhle, tak vám vyčíslí, jaké je to potenciál ve zvýšení měsíčních tržeb. Jo, pozor na to, tohle to jsou měsíční tržby, takže to jako jako v podstatě jako další měsíc, jako tím, že si dobře naskladníte a změníte strukturu těch zásob, tak můžete vlastně vydělat tohleto číslo. A pozor na to, je to přesně to jako průměrné číslo, které my jsme byli schopni vlastně analyzovat na tom jako relativně velkém vzorku, takže zhruba o nějakých 220 milionů tisíc vlastně korun průměru zvedáme vlastně jako ty tržby díky té lepší dostupnosti. A pak vám to ještě spočítá tohle přesné číslo a to je potenciál snížení zásob. Jo? A to taky vidíme, že je úplně jako standardní běžná věc, že zhruba o 25% jako jsme schopni vlastně snížit ten vázený kapitál, což je taky strašně, jako to je důležitá věc, tak vy to asi víte, jestli máte vlastní sklad nebo někde jako outsourcovaný v nějakém fulfillmentu, tak stejně vás to vždycky stojí ty peníze
A je to škoda, protože prostě není potřeba mít jako plný sklady položek, který jako nepotřebujete, který ten zákazník kupuje v daleko menší míře. A je to škoda prostě plýtovat penězma, že si myslíme, že je dobrý tohle ušetřit a tohle vám přidat a tím vám úplně jako změnit to cash flow. A je pak dobrý vlastně tohleto porovnávat i s nějakou cenou vlastně toho produktu, takže jsme to nastavili tak, aby to bylo hodně férový. Tak jenom abyste potom věděli, protože častokrát jako víme, že ty e-shopy tohleto neměří a nemají jako ani možnost, jako jak to měřit, takže jsme tam tuhletu věc přidali, takže budeme jako rádi, když to vyzkoušíte. A my samozřejmě jako máme vlastně jako shop teď zákazníky strašně jako rádi, protože rádi testujete, jste většinou první, inovujete a dáváte jako skvělý zpětní vazby, takže pokud to jako můžete otestovat, tak budeme rádi za jakýkoliv feedback. A jsme tady hlavně od toho, aby jsme jako pomáhali malým středním firmám a myslím si, že to je jako důležitý, abyste měli víc nábojů a větší sílu proti těm velkým korporacím, který pak můžete trochu jako pošimrat a trochu jim jako znepříjemnit život. Takže to je i v naší jako misi, aby jsme pomohli, abyste byli efektivnější a plýtvali méně penězi. Tak to je za mě takhle asi všechno. Já pak ještě můžu ještě tak jako vytáhnout nějaké jako praktické rady třeba, které by vás zajímaly, ale já teď možná nechám na chvilku prostor pro vaše dotazy, jestli vás něco zajímá, nebo jestli máte nějakou otázku specifickou, nebo zrovna jako máte nějakou příležitost nebo výzvu před sebou, která se tohodle týká a kde bychom si jako třeba mohli říct nějaký reálný příklad. Aha. Tak se nebojte, můžete psát do toho chatu. Tak já tady mám dotaz od Ivana Coufala. Ahoj Tomáši, jak je to s položkou, která v ABC segmentaci není úplně top, ale zároveň potřebujeme mít vždy skladem, kde nastavit nějaká povinná položka díky Ivan. To je důležitý moment, protože to jsou přesně ta část portfolia, kterou vy považujete za strategickou, vy považujete za tu jako nutnou položku, bez který jako si nedovedete jako představit žít. Jo? Ten zákazník, když přijde, taky vždycky musíte mít. A samozřejmě tohle lze vynutit. Jo? Je tam i vlastně nějaký jako striktní atribut, kterým pak jako označit položku, kterou vždycky chcete mít na skladě. A je jedno, jestli patří do těch držáků, jedno, jestli se jako prodává míň. A většinou to nebývá. Jo? Většinou to bývá nějaký jako sortiment, který se dobře prodává, že stejně patří do té správné skupiny. Ale pokud ne, tak se dokáže jako nastavit tahleta jako to vynucení vlastně těch správných zásob. Takže tohle jako, je to určitě super. Jo? Takže a je to mnohdy jako, je to úplně legitimní strategie pro to vlastně jako držet část sortimentu, kterou považujete třeba za konkurenční výhodu, jo? Která není úplně jako ten váš top, není to něco, co je třeba jako hodně konkurence v nějakých jako top položkách a tím se nějakým způsobem odlišujete. A nebo to je mnohdy sortiment, který je z nějakého důvodu jako dobře vyhledávaný, i když ne úplně dobře prodejný vždycky, ale jako tím navábíte toho zákazníka, tak jenom, aby vám to jako zbytečně nevypadlo z těch... Jo, jasně, vlastní značka, jo, tady ještě Ivan dodává, jde o vlastní výrobu a chceme ji protlačit. Jasně, takže i tyhle ty privátky nebo vlastní výroba, tam je takhle určitě 100% v tom řízení zásob to funguje tak, že si to můžete naskladnit jako na to množství, který považujete jako za to vhodný nebo za tu jako přípravu na tu budoucí poptávku. Ale pak si myslím, že stejně jako jestli ta vaše privátka má být úspěšná, tak ji musíte jako hlavně zobrazit tomu zákazníkovi a dát mu možnost vlastně, aby začal nakupovat, protože pak už to jako ten algoritmus funguje úplně jako standardně a vlastně s tím bude počítat. Takže určitě.
Ono taky mnohdy ještě fungují takový jako finty, protože někdy ještě to jako řízení zásob a to reálné objednávání je taky o nějakém minimální množství, který si můžete dovolit jako objednat. Jo? Že nemůžete jen tak objednat jako jeden kus, já nevím, nějaký pasty nebo jako čehokoliv jiného, ale vždycky to jsou nějaké balení, vždycky to jsou nějaké logistické jednotky, které jsou minimum. Takže i tohle tam jde vlastně jako nastavit, že si vynutíte v podstatě objednávat vždycky po stovce, protože když je to vlastní výroba, tak tím třeba jako uděláte jako ekonomickou výrobní dávku, která vás stojí jako minimum nákladů a vždycky to jako doskladníte v tom správném množství. Takže i takhle to jde. Tak, pak je tady Tereza Válková, ta se ptá, dobrý den, má doplněk smysl i pro menší e-shopy, co se týká počtu položek ve skladu i v prodeji. Ano, to je super, super otázka. My to, co máme jako to, co máme vyzkoušený, že kdybyste měli v e-shopu jednu položku, tak vlastně systém tohodle jako tohodle rázu tak vždycky porazíte, jo, protože ty jedné položce jako 100% líp rozumíte, dokážete se jí věnovat nějakou chvilku a dokážete vždycky jako sami určit, co je to optimální množství, jak se bude prodávat a dokážete vlastně všechny tyhle ty jako věci projít a dost možná to třeba inventory nebo jakýkoliv podobný systém vlastně jako porazit. Když budete mít 10, tak už budete mít třeba jako vlastně jako 10x méně času na tuhle jednu položku, jo? Takže už ztrácíte vlastně jako to, že se jí můžete věnovat úplně plně, že všem budete rozumět. A většinou nám funguje to, že od stovky nahoru, plus minus, třeba to může být jako, neberte mě úplně za slovo, ale třeba od nějakých vyšších desítek položek směrem nahoru, už by ten jako software měl být jako daleko efektivnější než člověk, právě protože on si každou noc stáhne všechny data, všechny ty proměny projde. Znovu se zjistí, jestli těch 100 metod prostě nemůže využít nějak líp. Znovu se něco naučí, protože jako dostane jako další data o prodejích a vždycky každý den to udělá, nikdy na to nezapomene a dělá to každý jeden den a furt v noci, když spíte, tak tomu věnuje ten čas. Takže máme i celou řadu malých e-shopů. Jo? Tohle, ono to možná z toho jako vyznělo tak, že to je pro nějaký jako větší, ale máme celou řadu malých e-shopů, máme jako hrozně rádi, protože právě tím, že jako rostou, tak je to hrozně fajn jako s nima testovat a myslím si, že to funguje, tak třeba jako od nějakých desítek položek jako směrem nahoru, jak v zásobách, tak i v tom prodeji, takže to nemusíte bát. To vyzkoušení je zdarma na 14 dnů, my bychom jako úplně nejradši, abyste to zkusili skoro jako všichni, ať se toho jako nebojíte, minimálně 14 dnů to máte úplně zdarma, na vašich datech uvidíte ty reální výsledky, doporučení. Není problém, má to prodloužit, takže spíš jsme tady od toho, aby jsme pomohli co největšímu počtu zákazníků, než nějak jako urychlovat nebo nějak maximalizovat vlastně nějaký konverze a tak dále. Tak, teď je tady dotaz od Petra, jak vyhodnotí nástroj novou položku, která je jednorázovka, příklad prodeje X za měsíc, musí se objednat 10x a dál už nebude, bude po většinu doby potenciál ve snížení 9x a po vyprodání ušlé tržby X, anebo z povahy věci to nejde moc odladit a bude to míchat zbytek skladu. Určitě, pokud to jsou nějaké úplně jako jednorázové omezené množství nebo nějaké limitky, anebo něco, co je třeba častokrát svázané s nějakou, třeba máme jako řadu zákazníků, který to mají svázané třeba s nějakým filmem, který prostě jako teď vyjde, bude v kinech, pak bude někde, já nevím, na Netflixu nebo kdekoliv jinde a pak prostě skončí a jako ty prodeje vyhasnou, protože už nastane jako přijde nějaký nový film. Ten systém, jak jsem říkal na začátku, když patří tahleta položka do nějaký kategorie, kde se tohleto děje běžně, tak jako s tím počítá, jako kdyby počítal vlastně s tou nahodilostí, s tou jednorázovostí. Ale jestli to jsou nějaké specifické části portfolia, tak tam stejně jako mám žádný systém jako nic asi kloudního nepředpoví, tam je to spíš o vašem pocitu a o vašem jako podnikatelském duchu a o nějaký spekulaci, kolik si toho jako chcete vlastně jako nakoupit. To, co ale systém jako umí, jako třeba Inventoro, že vám odhadne ten potenciál, kolik by se mělo prodat. A to je třeba díky tomu, že vám řekne ty prodeje ne teď, jako že jste prodali jeden kus nebo dva kusy a nabíhá to, ale ono vám to zohlední nějaký jako delší období. To znamená, že třeba můžete rovnou vidět ten potenciál, protože odhadne ty předchozí položky, že měly podobné chování a že ta kategorie prostě funguje jako extrémním způsobem, tak vám odhadne, že třeba v následujících 12 měsících prodá 1000 kusů. Jo? Takže minimálně jako pro tu spekulaci
toho, kolik vlastně nakoupit, je to dobrý. Jo? Máme třeba jako dobrý zkušenosti s fashionem. Fashion je samozřejmě jako specificky v tom, že strašně dopředu musíte objednávat třeba už jako jarní sezónu, anebo klidně jako už podzim příštího roku a musíte si vždycky bukovat jako nějaké množství, který už pak jako těžko změníte, takže máte většinou jako šanci jedenkrát objednat, nebo jenom jako párkrát za ten životní cyklus. A přesně pro tyhle věci, ta dlouhá predikce těch 24 měsíců je hrozně důležitá, protože to můžete dělat jak na úrovni položek, tak i na úrovni kategorií. A když najednou vidíte kategorii, která teď hodně rychle roste, tak prostě můžete být přesně ty, který správně odhadnou, že tam je nějaký potenciál a můžete to využít k vašemu prospěchu. Tak. Jo. Přesně tak. Takže fashion je přesně jako pro tohle je ideální. A jak jsem říkal, tak asi to víte. No, tak vy v tom žijete úplně jako asi každý den. Tenčí se zásoby kovů, asi víte, jak na tom je dřevo, takže stavební průmysl a všechny ty ostatní a polovodiče docházejí a díky tomu se strašně prodlužujou jako výrobní cykly a vypadává spousta jako položek, které jako nejsou dostupné na tom trhu. A podle mě v dnešní době bude vítězit ten, který se prostě podívá do té budoucnosti, odhadne ten potenciál a půjde do toho trhu a někdo to sežene. A třeba takhle to udělal i DEC, protože asi jako tím, že je v tom svém oboru, tak věděl, že jsou problémy, blíží se a prostě mávli, nakoupili spoustu dřeva a teď jako z toho a samozřejmě jako z toho těží a jako jedni z mála mají a můžou prodávat. Takže vždycky to je jako o tom nebát se toho a vy jako podnikatelé samozřejmě to musíte mít jako v sobě, tuhle jako tu míru rizika a správně zaspekulovat, protože to je jako ta věc, která dneska je strašně důležitá. Jo? Nekoukat jako na zítra, ale koukat klidně jako na měsíc, na 3 měsíce, na 6 měsíců dopředu. A nad tím dělat tu ekonomickou analýzu a tam si risknout vzít nějaké větší zásoby a když vám to vyjde, tak se vám to určitě vrátí tohleto. Tak, já ještě nechám asi chviličku, jestli vás ještě něco zajímá, jestli vás něco napadá. Tyhle ty jako příklady, co jste zatím dali, tak byly úplně skvělý. Ještě možná vám jako uvedu jeden příklad, který jako relativně často řešíme, vlastně jako se zákazníkama ze ShopTetu, nebo jako obecně jako s nějakýma menšíma firmama, a středníma, je, že často přecházejí vlastně jako z nějakého módu jako dropshippingu na vlastní sklad, protože asi to víte sami, dropshipping jako vám umožní na začátku strašně rychle jako naběhnout na ten trh, získat první zákazníky, získat první tržby, ale pak je to taky jako model, který docela rychle jako začne stagnovat, začne jako saturovat ty svoje výkony právě kvůli tomu, že občas u některých položek, když ten zákazník rovnou jako nevidí, že to máte skladem, že to můžete i hned odeslat. A je tam nějaká jakákoliv prodleva, jestli to nakupujete. Jestli máte dropshipping za komínem, tak je to v pohodě, protože to vlastně jako nikdo nepozná. Jestli máte dropshipping v Německu nebo v Anglii nebo kdekoliv jinde, nebo někde jako, co trvá jako pár dnů, tak se může stát, že ty zákazníci od vás odejdou jenom kvůli tomu, že tam je ta čekačka dlouhá, že tam je ta doba dodání prostě příliš dlouhá. Takže často řešíme, že ty zákazníci už to poznali, nebo ty vlastně jako majitele těch e-shopů a někdy je ta výzva v tom, jako jak postavit nový optimální sklad vlastně pro váš sortiment. Tak přesně tyhle ty věci vám jako dokážou naplnit anebo vybrat položky, které se vám vyplatí vzít do vlastního skladu, mít vlastní zásoby a tak trochu jako přejít na tu druhou úroveň vlastně jako v e-commerce a to je mít vlastní sklad. Takže tohle často řešíme. Nebo vůbec, nebo řešíme třeba něco, co se jmenuje, já nevím, jak to můžeme to nazvat, nějaká produktová zabíjačka, takže i často jako pomáháme vlastně v tom, který ten sortiment se vám vyplatí držet a který naopak se ho můžete zbavit a nahradit to třeba něčím jiným, jo, uvolnit to místo na skladu a někdy fungují takový jednoduchý pravidla, že když něco jako, když dáte nový produkt do portfolia, tak se toho jednoho starého zbavit, takže jedna ven, jedna dovnitř. Jo, vždycky takhle jako chovat se k tomu vlastně jako hospodárně, protože
Vidíme i z těch dat jako spousta firem, asi skoro 80% jako firem za poslední 3 roky vyrostlo o 40% v nabídce sortimentu, ale to samozřejmě jako obrovsky zvyšuje jako komplexitu toho, jak řídit zásoby a jak se o to starat efektivně a jak to uhlídat. A takže být i v tomhle tom efektivní. Takže něco jako mějte na paměti i tu produktovou zabíjačku a zbavovat se těch věcí a nebát se prostě jako dávat ty věci ven, protože to asi znáte, tak to je jako se vším. Jo? Něco, když dáte do ledničky, tak byste se něčeho měli zbavit a tak dále. Aby jsme zbytečně neplýtvali. Tak. Tak já tady ještě možná chviličku počkáme, jestli ještě někdo nebude mít nějaký dotaz. Tak, zatím tam nic nového nepřibylo, takže já možná asi poděkuju teda za váš čas, že jste tady dneska byli. Děkuju moc všem, kteří ještě poslali dodateční dotazy. Popřeju vám hodně štěstí. Asi možná, jestli tady je Katka, jestli ještě něco je potřeba říct nebo něco potřeba napsat, anebo tím, že je pátek, vlastně odpolední hodina, tak možná vám popřeju hodně štěstí, hezký víkend a doufám, že se brzy uvidíme. Super, tak jo. Tak se mějte hezky.